Dobrý den, vítejte u živého vysílání webináře, který pro vás připravil Národní pedagogický institut v rámci projektu SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnešním webinářem na téma Jak učit dějepis badatelsky nás provede pan Jiří Karen. Vystudoval učitelství francouzštiny a historie pro střední školy, dále 10 let učil jak na základních, tak na středních školách. Je regionálním garantem a členem obsahového týmu Dějepis Plus, působí tak jako publicista například v deníku Referendum, je spolupracovníkem nakladatelství Fraus, kde se podílel na tvorbě badatelské učebnice pro starší dějiny a je též koordinátorem učitelské platformy Starší dějiny moderně a předsedou spolku Učitelé za klima. Dobrý den, pane Karene, slyšíme se? Dobrý den. Zdravím vás. Dnešní téma se jistě asi bude dotýkat také něčeho, co bychom mohli nazvat historickou gramotností neboli jakýmsi aktivním poznáváním své minulosti. Já si dovolím být možná na začátku trošku osobní a zeptám se vás na vaši minulost. A sice, proč zrovna vy jste se rozhodl studovat dějepis? Co vás k tomu vedlo? Jo, a tak klasická odpověď, kterou učitelé říkají, je, že zaujal nějaký učitel nebo měli skvělého učitele. Mně to bylo jako přesně naopak. Já jsem měl hrůzostrašné učitele, jak na základce, tak gymnáziu, kdy jsme celou hodinu psali do sešitu a bolely mě ruce. Já vlastně trpím dysgrafií, takže když jsem musel psát celou tu hodinu ten zápis, tak jsem nesmírně trpěl. No a řekl jsem si, že to zkusím dělat jinak. To je vlastně ten důvod. Já tomu rozumím. Obecně jako učit badatelsky považuji za základ nějaké kvalitní, dobré pedagogiky. Ani se mi nechce říkat moderní, protože mám pocit, že už o tom mluvil Komenský. Každopádně vaši frustraci sdílím a přeji nejen vám, ale i všem účastníkům, abyste si dnešní webinář užili, aby i tak byl pro vás jako badatelskou inspirativní chuťovkou dnešního dne. Ať se vám webinář vydaří a za projekt SIPO. Já se v tuto chvíli loučím. Přeji krásný zbytek dne. Děkuju. Naschledanou. Tak, dnešní webinář je první ze dvou webinářů, ten druhý bude příští pondělí od 5 hodin. Když jsme se bavili o tom, jak koncipovat vlastně ty dva webináře, tak jsme se domluvili na tom, že ta první část bude taková v uvozovkách teoretičtější, takže budu mluvit o nějakých obecných cílech didaktiky dějepisu, proč je vlastně dobré mluvit jinak a tak dále. A ta druhá část, to znamená příští týden, bude zaměřena na triky, typy a postupy, to znamená, co já konkrétně jsem dělal na základní škole, když jsem učil badatelsky a co se mi osvědčilo, co se mi neosvědčilo. Takže v té druhé části budu takový jako praktičtější přímo na tu výuku, té první jsem a zaměřím na obecné východiska. Na obecná východiska a cíle. Vlastně kolegyně mě už představovala, takže já si už nemusím dál o sobě mluvit. Možná jenom vás všechny pozvu, kteří ještě nejste, do facebookové skupiny Starší dějiny moderně, kde právě sdílíme s učiteli různé materiály a zdroje a najdete tam opravdu hodně různých zajímavých lekcí a aktivit. O čem budu mluvit? A na začátku se zkusím podívat na ty zmíněné cíle, to znamená, proč vlastně učit dějepis, k čemu to má být, jak se na to dívá současná didaktika dějepisu. Budu mluvit o tom, proč tedy vlastně učit dějepis jiným způsobem, než jak byl zažitý vlastně v nějaké tradici. Představím vám konkrétní badatelskou lekci, na tom příkladu té badatelské lekce si ukážeme, jak je vlastně vystavěna badatelská lekce, jaké má východiska, jakou má strukturu. Chtěl bych porovnat ty cíle toho tradičního dějepisu s těmi cíly možná moderního nebo s těmi současnými cíly, v čem je rozdíl, v čem jsou jiné. Chtěl bych se zaměřit na Bloomovu taxonomii kognitivních cílů, což je mimochodem vlastně koncept, na kterém je postaven náš rámcový vzdělávací program, protože ohledně té taxonomie vznikají často nedorozumění a je tam určité problémy, které bych chtěl nastínit. A v závěru vám řeknu, na jaké problémy může učitel narazit, když vlastně učí badatelsky, problémy, které jsem zažil já, protože to byla poměrně dost brutální zkušenost v něčem.
když jsem začal zkoušet učit badatelský. Nicméně ty řešení, nebo jakoby, jakým způsobem lze překonat ty nástrahy, to si nechám až na ten druhý webinář, takže tímto vás zkusím nalákat. A v závěru chci shrnout vlastně, jaké jsou zase důvody, že přes všechny ty nástrahy to má smysl, proč to dělat. Já během té prezentace budu používat Mentimeter, jsou tam jenom 4, nebojte se, je tam nějaké škály a krátké otázky. Jako první otázku dávám, a co je podle vás smyslem dějepisné výuky? Já mám trochu ten webinář postavený, snažím se, když to moc nejde, postavit jej v konstruktivistickém duchu, to znamená, chtěl bych teď znát vaše názory na to, jaké jsou cíle dějepisu, proč ho vůbec učit, jaký to má smysl, a pak to porovnám s těmi východisky té didaktiky dějep. Já vám do chatu dám odkaz na Mentimeter. A poprosím vás, jestli byste mi zkusili napsat, jaký je podle vás cíl dějepisné výuky. Co je ten nejdůležitější cíl, k čemu to má vést, proč ho učíme. Tak, velice často se tady objevují, máme tady takový vlastně nějaký melanž pojmů prostě, které se tady objevují. Často se objevuje, že vlastně cílem je vzbudit zájem o tu minulost. Velice často to se opakuje, hodně často, a je to vlastně oblíbený argument poučení z minulosti. Často se opakují souvislosti, je otázka, co těmi souvislostmi vlastně myslíme a souvislosti čeho s čím. Když jsem se doptával učitelů, co tím myslí, většinou mi říkali, že myslí souvislost minulosti se současností. Viděl jsem tady někde historické povědomí, historické myšlení, máme tady nějaké pojmy, já v tom zkusím udělat potom pořádek. Jaký je vztah povědomí, vědomí, myšlení, možná gramotnost. Často se objevuje kritické myšlení. Opět tady máme zaujmou. Pochopit dění v současném světě, tak to asi můžou být i souvislosti. Chápu dnes, co se děje, protože to má nějaké historické kořeny. Opět to poučení. Souvislosti. Já ty souvislosti moc rád nemám, nebo neměl jsem je rád, než jsem si to jako definoval, že to vztahuju k té současnosti. Historická gramotnost žáků. Poznat historii, tady u toho můžeme udělat otazník, jestli vlastně jde poznat historie. Poznání souvislostí zaujmout, je tady ta inspirace, takže ta afektivní složka, láska k historii, to je krásné. Opět poučení, gramotnost a dovednosti. Přiblížit minulost lidstva, pochopit změny, pochopit přítomnost, tak to můžeme dát do těch souvislostí, pochopíme současnost pomocí minulosti. Proč jsme takoví, jací jsme, jak vypadá naše společnost. Povědomí, tady máme kritické myšlení a historické myšlení. Tohle tady, myslím, nebylo a to se mně líbí. Nevím, jestli se to tady viděl. To mi přijde jako důležitý cíl, formovat aktivního kriticky uvažujícího občana, takže vlastně občanský rozběr, aby ten žák nebo ten člověk byl schopen se orientovat. Děkuju. Dobře. Díky za ty vaše nápady a ještě než přejdu k tomu, jak se na to vlastně dívá současná didaktika dějepisu, tak bych rád zmínil některé problémy tradičního způsobu výuky dějepisu. Je to vlastně, když mluvím o tradičním způsobu, tak nemluvím jenom o učiteli, který vykládá a žáci si píšou do sešitu nebo prostě čtou z učebnice a snaží se zapamatovat si. Já zde mluvím jako o transmisivním způsobu výuky, to si můžeme představit jako předávací. Cílem takové výuky je předat
fakta o minulosti a ti žáci mají za úkol si je zapamatovat a říct zpátky. To je vlastně jakoby ten základní princip transmisivní výuky. Tahle výuka prochází opravdu už přes 100 let velikou kritikou ze strany nejen historiků, ale i didaktiků. Já jsem dokonce narazil na nějakou kritiku prostě z konce 19. století, kdy prostě ti lidé říkali, že tohle není jakoby tím cílem. Ta tradiční výuka, kdy ten učitel předává ta fakta, že asi si je mají zapamatovat, má řadu problémů a ty důvody, proč lidé mluví o tom, že je třeba jí nějak posunout nebo proměnit, je to, že když se vypráví jeden příběh, tak to vždycky musí nést nějakou indoktrinaci, nějakou ideologii, že jo, husité, komunismu. A prostě vždycky to nese nějakou interpretaci, jestli učíte o objevení Ameriky nebo o dobytí Ameriky a genocidě indiánů. Je to vlastně velké téma i v rámci kulturních válek a tak dále. A další problém, který vlastně spočívá v tom, když učíme tradičně, něco, co já pracovně nazývám lobotomizace historického myšlení, to znamená, když my vlastně učíme dějepis tímto způsobem, že je to nějaká uzavřená minulost, hluk faktů, vy se to máte naučit, tak u těch žáků to vlastně vytvoří buď takzvaný objektivismus, to znamená, ten žák si myslí, že minulost je někde napsána jednoznačně a dá se z té učebnice naučit a přečíst, že je to jedna správná minulost, kterou já můžu říct, to je ten takzvaný objektivismus. No a když se takový žák setká s jinou interpretací minulosti, babička mu říká, no jo, ale to bylo jinak, než se píše v učebnicích, nebo něco takového, nebo vidí to v historickém filmu jinak, tak ten žák si řekne, aha, takže nikdo nemůže vědět, každý má svůj názor a každý si může myslet o minulosti. To vlastně je takový jako už nihilistický relativismus, záleží na názoru. Jestli se chceme vyvarovat těch dvou extrémů, to znamená minulost je sepsána, a nebo každý si může myslet, co chce, tak je třeba vlastně jít někde mezi a o tom budu mluvit. Často to způsobuje nenávist, žáky to nebaví prostě často psát si do sešitu nebo respektive opakovat to, co říká ta autorita, ten učitel. Je to vlastně neefektivní v tom smyslu, že aby se historický fakt jakoby zapamatoval nebo udržel v dlouhodobé paměti, tak je třeba nějakých výzkumů, šestkrát ho zopakovat v aktivním použití během 3 let a tak dál. Což ale neznamená, že já nemám rád fakta, já budu o faktech mluvit jako o důležitém prostředku k rozvíjení kompetencí a budu o nich mluvit v tom druhém webináři. Další problém, to souvisí s tou ideologií, jo, že prostě vy, když učíte nějakým způsobem ty dějiny, tak v žácích vytváříte představu, velice často se objevuje, to prostě pozoruju neustále, když už vyprávíme příběh českého, udatného českého národa, tak ti žáci mají v hlavě představu jako pospolité rodiny, že jsme tady žili, náš praděd, praotec tady přišel a my jsme jeho potomci, což může přispět k nějakým prostě nacionalistickým dezinterpretacím vlastně jiné představy o národu a tak dále a tak dále. Neznalost historických faktů, to jsem zmínil. A občanská pasivita, to byl vlastně ten cíl, který někdo z vás napsal, jako by ten občanský cíl, že chceme aktivního občana, který může demokraticky diskutovat, může vstupovat do nějaké možná i politiky nebo veřejného prostoru, nebo minimálně poučený. Ještě než budu mluvit o těch cílech, tak bych potřeboval krátce zjistit, jak jste na tom, když se řekne badatelská výuka. Nakolik mám být podrobný, nakolik můžu třeba přeskočit některé věci. Tak já vás poprosím, jestli mi... Jsou tam 4 možnosti. Když si to rozkliknete, ten mentimetr, tak vlastně se vám objeví nějaké 4 možnosti. Vlastně nic moc, něco už jsem slyšel. Už jsem odučil lekci, to znamená, už jsem nějakou lekci učil, anebo už jako ten zkušený učitel, který odučil několik let. Takže tady máme polovinu, kteří 12 neslyšelo vůbec nikdy nic, 53 něco slyšeli, ale jak to konkrétně vypadá, vlastně není. 32 učitelů už odučilo a 15 učitelů je tady zkušenějších, kteří odučili několik. Tak to je situace, kdy a samozřejmě teď to máme tak půl na půl, tak já si to zkusím nějak vybalancovat, aby vlastně ty informace získali ti učitelé, kteří
tady přišli proto, aby teda se dozvěděli, jak vypadá ta lekce. Dobře. Já začnu takovým trošku teoretickým úvodem. Nebojte se, nebude to dlouhé, doufám, že neusnete u toho. V současném rámcovém vzdělávacím programu, to znamená závazný dokument, podle kterého my musíme učit, je vlastně zcela jasně popsáno, že ti žáci by měli být vedeni ke kladení otázek. Ten dějepis nesmí podle závazného rámcového vzdělávacího programu být zhluk faktů a závěrů k naučení. Ale má to být kladení otázek. Problém je, že to tak zní hezky. Otázka, jestli někdo někdy to četl a přemýšlel nad tím, ale když to tak jako čtete, tak dobře, ale jak to má vypadat teda, když to nemá být zhluk faktů? Právě badatelská výuka, nebo respektive výuka historické gramotnosti, možná nabízí jednu z možností, jak to může vypadat. Když se podíváme na současnou didaktiku dějepisu, a já teď to trošku zjednoduším a budu mluvit o mezinárodním trendu. Myslím si, že je to určité zjednodušení, protože v zahraničí jsou jako různé přístupy, ale mají v zásadě to stejné východisko. A to je vlastně jedno, jestli mluvíte o Kanadě, Francii, Německu. Principem nebo základním cílem nebo východiskem u té didaktiky dějepisu je, že se snaží naučit žáky určitou dovednost a jak pracovat s minulostí. Nebo jak pracovat se zdroji informací. Cílem je neučit tu minulost, která má spoustu interpretací a teď je velká otázka, která z těch interpretací je správnější, která je falešnější a tak dál. Ale to, co jakoby ta didaktika dějepisu říká, je, že cílem je naučit žáky pravidla hry na historii. Znamená ne tu historii, ale jak si na ní můžeme hrát, jak ji můžeme zkoumat a co vlastně proto můžeme udělat, aby to nebyla hloupá odpověď nebo nějaká vymyšlená, typu každý má svůj názor, ale aby to byla odpověď podložena nějakými zdroji nebo pravidly. Někteří autoři, didaktici, dokonce zmiňují, že takový dějepis může být pro žáky nebo může být vlastně vypadat jako trochu jiný předmět. Jako byste učili angličtinu, to znamená ten transmisivní dějepis, kdy se snažíte, aby si zapamatovali vlastně ta fakta o té minulosti a najednou je chcete učit dovednost. Takže ti žáci to můžou vnímat jako jiný předmět. Já bych chtěl teď udělat pořádek v těch pojmech trošku, nebo aspoň navrhnout, ať si rozumíme. Dá se říct, že tím základním cílem z hlediska didaktiky dějepisu, když teda pomineme to aktivní občanství a tak dál, je historická gramotnost. To můžeme považovat jako ten cíl. Proč to děláme? Chceme, aby žáci získali dovednosti historické gramotnosti. Já tu historickou gramotnost, nebo někteří kolegové, někteří didaktici, to vnímají jako činnostní učení, to znamená zapojení jsou žáci v té hodině. V té hodině musí být nějaký školní historický pramen, to znamená, může to být úryvek z kroniky, videoukázka, plakát, karikatura, cokoliv, nějaký autentický dobový pramen, ale didaktizovaný. My třeba u textu je upravujeme, aby to ti žáci byli schopni přečíst, nebo tou didaktizací se myslí otázky, které k tomu pramení jsou, nebo máte třeba obrázek, karikaturu, k tomu uděláte nějaké návodné popisky. A cílem té činnostní výuky, když žáci jsou aktivní, něco dělají, někde bádají, je právě rozvíjet jejich dovednosti historické gramotnosti. Je to vlastně celková filozofie výuky, která je právě založena. Takže pramen, žáci něco dělají, nemluví učitel celou hodinu a ta práce s těmi prameny vede k něčemu konkrétnímu, co mám nějak předem definovat. Když mluvím o tom, co teda konkrétně, vy samozřejmě dostanete tu prezentaci, můžete si rozkliknout některé odkazy. Pro mě osobně jako učitele byl jakoby tím největším vhledem bylo setkání s konceptem kanadského didaktika Petra Sixase, který rozpracoval ty cíle
poměrně podrobně. Já vám to teď nebudu jako všechno číst, nebo jde o to, že učitelé třeba často zmiňují, co je oblíbené, příčiny a důsledky. Že žáci by měli znát příčiny událostí a důsledky událostí. Což jako jasně, ale co přesně to znamená, když se bavíme o historické gramotnosti? Peter Seixas vlastně zde má rozpracovanou výchozí míru porozumění, to znamená, říká se tomu miskoncept, to znamená to blbý, co si žáci myslí. Prostě ten jejich omyl. A když je skultivujeme, tak by si měli zlepšit ten svůj omyl a dívat se na to jinak. Typický příklad je, že když se ptáte žáků, tak ti žáci si myslí, že každá historická událost má jednu příčinu a jeden důsledek. Že jo? No ale vy mi chcete říct, ne, žáci, takhle to není. Těch příčin může být více, důsledků může být více. A pozor, žáci si myslí, že třeba když už teda je víc příčin, takže všechny hrajou stejnou roli. A vy je učíte, ne, takhle to není, ty příčiny mají různou míru vlivu. Jinou míru vlivu mělo, že Hitler byl fanatik, nebo to často říkají ti žáci, že nacismus redukují na, že prostě Hitler je blázen. A jinou míru příčiny mají sociální podmínky Německa. No, nebo vliv první světové války. Je tam jiná míra té důležitosti. Podobně vlastně najdete u každého toho konceptu historického myšlení. Peter Seixas mluví o historickém myšlení, ale my pak budeme mluvit spíše o historické gramotnosti. Já se k tomu dostanu. Teď ještě bych rád vyvrátil jeden častý omyl. Vlastně učitelé jsou přesvědčeni, že badatelská výuka je vlastně jednou z metod vedle Pexesa, čtenářství, Kahootu a tak dál, kterou se dá dějepis učit. Já bych to trošičku upřesnil v tom smyslu, že tím cílem je historická gramotnost. To znamená ty dovednosti, které jsem teď představoval. Jo, zjednodušeně. Jsou různé. Německo mají trošku jinak ve Francii. Ale dejme tomu, že my vlastně v Česku vycházíme často z Seixase. Cílem jsou ty dovednosti. Ale vy je můžete rozvíjet i jinak, než tou badatelskou výukou, pokud tam máte nějaký pramen, nějaký zdroj. Mně napadá třeba jo, simulační hry nebo didaktické hry, dramatizace a tak dále. To všechno může vést k tomu rozvíjení té historické gramotnosti. Nicméně v českém prostředí je v současné době nejpropracovanější metoda pro rozvoj historické gramotnosti badatelská výuka. Takže ano, lze tu gramotnost kultivovat jinak, ale v současnosti doporučujeme badatelskou výuku jako nejlepší, nejpropracovanější způsob. A historická gramotnost, tady vlastně historická gramotnost, kterou používáme v rámci projektu Dějepis Plus, je to vlastně Peter Seixas, trošičku upravený, propojený s History Labem, což je historická laboratoř, asi znáte online, kdy se to trošičku upravilo a jako v podstatě to pro vás jako učitele nemusí být jako primární, a já jsem slíbil, že budu trošku teoretický, kdy máme nějaké čtyři základní principy historického myšlení, příčiny, důsledky, trvání a změna dobové perspektivy a vztah k minulosti. A ti žáci k tomuhle dospívají pomocí tzv. Badatelských činností, které jsou v kolečku, že pracují se zdroji, zohledňují dobové souvislosti, vysvětlují význam. Někteří didaktici říkají, že vlastně ta historická gramotnost může, nebo tenhle princip, nebo tuhle východisko, které používáme v tom dějepise plus, má nějaké limity, že třeba Peter Seixas odlišoval vztah k minulosti a etickou dimenzi, ale to jsou vlastně diskuze, které nemusíme jakoby vést. Pro vás, jako učitele, nebo pro mě, prostě je nejlepší prostě ta tabulka, kde mám cíl a představu, blbou představu žáka, ten miskoncept, který se snažím kultivovat.
Já jsem si tady teď, tohle je obrázek, který mi dneska udělala umělá inteligence Dolly. Doporučuji, dají se vlastně takhle dělat, potřebujete nějaký ilustrační obrázek někde, tak ona vám to takhle vyplivne. Já tady mám japonského profesora historie. Mám tady dva příklady, které právě souvisí s tím, proč ten dějepis učit jinak. Klasická otázka, kterou zmiňuje, teď nevím, který didaktik, tuším Bruce van Sledrijk, on vlastně hypotetizuje. Když bychom měli nějakého japonského profesora historie, a ten profesor historie by třeba, představme si to například u českých dějin, by jako neznal české dějiny, protože se je neučil nikdy, tak má nějaký základní, ví, že je někde Česko, ale prostě nestudoval. No a teď bychom chtěli, aby ten profesor historie třeba něco zvládl. Dáme mu nějaký klasický test, tak je pravděpodobné, že to neudělá, dostane pětku. Znamená to, že jako není dobrý historik? Tohle je něco, co jako poukazuje na to, že my to, co chceme rozvíjet, je ta dovednost prameny zkoumat a historicky přemýšlet. A kdybychom tomu profesorovi dali ty zdroje, on by si dohledal k tomu ten kontext, pracoval by na tom 2 roky, tak je pravděpodobné, že by vlastně mohl napsat i dobrou odbornou knihu o nějakých českých dějinách, o nějakém problému českých dějin. Ale je to dáno tím, že on má nějaké dovednosti, přemýšlí jako historik, dokáže uvažovat tím způsobem, jak se porovnávají prameny, jak hodnotíme důvěryhodnost, svědectví, nedůvěryhodnost a tak dále. Další obvyklý možná námitka vůči výuce směřující k historické gramotnosti, co nám učitelé v Dějepise Plus nebo obecně se s tím setkávám velice často, je, že ti učitelé říkají, základ musí být, ale myslí tím ty znalosti na paměť a až pak vlastně děláme ty štuky, že ten dům bez toho základu nestojí. A mě napadlo, že dobře, já se shodnu na tom, že ten základ je to nejdůležitější, ale velká otázka, co má být tím základem. A řada kolegů, a já si to myslím také, je přesvědčená, že základem v dnešní době, kdy mají prostě internet v mobilu a těch informací je strašně moc, tak tím základem je schopnost informace kriticky vyhodnotit, ověřovat a pracovat s nimi. To je ten základ. Já vám teď pustím krátkou ukázku. Je to ze semináře Vzájemně se učit historická gramotnost, který proběhl tuším v Brně. Vy se na to podíváte, učitelé si tam zkoušejí nějakou lekci a vaším úkolem bude pak zkusit přemýšlet vlastně, na čem je ta badatelská výuka založena. Co jsou ty její principy. Nacházíme se v Brně ve Slatinách, kde probíhá jeden ze seminářů projektu Dějepis Plus. Je to interaktivní seminář, kde si učitelé můžou vyzkoušet badatelskou výuku v praxi. Jedna z lekcí se jmenuje Rvačka ve školní jídelně, kdy budou učitelé v roli ředitele dopátrávat, kdo z kluků napadl kterého. Vy dostanete k dispozici tuším 8 nebo 9 výpovědí a zajímají nás vlastně 3 druhy informací. Jednak nás zajímá, co se děje v tom městě, kde ta škola je, protože to může mít na ten konflikt nějaký vliv. Zajímá nás, co se děje v té škole, ve které k tomu konfliktu došlo, a zajímá nás, co se dělo přímo v té jídelně. A ty výpovědi vám nabízejí různé informace. Některé třeba konkrétně jenom k jedné situaci, některé nabízejí informací víc. Ale aby to nebylo tak jednoduché, tak vaším úkolem bude taky zaznamenat, z jakého zdroje čerpáte tuhle informaci a nakolik si myslíte, že tomu zdroji můžete důvěřovat. To řešení je, že jsme zkusili přemýšlet o tom vlastně, co dělá spolehlivost toho zdroje a jestli jsme si jistí, že podle těch kritérií spolehlivosti, která jsme si tady vyjmenovali, jsme prostě posuzovali ty jednotlivé informace. Potom druhá, kterou mají naši lektoři připravenou, je bitva u Termopil. V 5. století před naším letopočtem došlo na jihu Evropy ke konfliktu mezi Perskou říší a řeckými městskými státy. A tentokrát mají žáci, nebo respektive si to zkouší teď učitelé, mají zjistit, kolik vojáků bojovalo ve slavné bitvě u Termopil.
Učitelé mají možnost se zapojit do toho semináře, vyzkouší si to. Většinou jsou kolem toho hodně zajímavé debaty, protože málo kdy se shodnou na jednom čísle. Nicméně to je vlastně jeden z principů té historické gramotnosti, že můžeme dopátrávat, co se stalo v minulosti, můžeme hledat pravděpodobné a důvěryhodné scénáře, ale úplně přesně vědět nikdy nebudeme. Ono to pak působí vlastně, že jakoby přesně, že tam bojovali jenom těch asi, já nevím, kolik to dá dohromady, 120 tisíc. Jako. Jenomže prostě tam ty nebyly doma, že jo? Když učitel učí sám, tak je dost izolovaný. Učící se komunita nabízí jiný model. Nabízí model, ve kterém učitelé společně diskutují, můžou sdílet své strasti, můžou sdílet různé tipy a triky na tu lekci a mají pocit, že v tom nejsou sami. Úplně si těším, až tohle to budu dělat dohromady s dětma, protože oni budou zažívat stejnou radost z téhleté jakoby badatelské činnosti, jako si tady užíváme my. Když tu výuku budu chtít realizovat, tak mi to nestaví do pozice. Já jsem učitel, nositel pravdy v hodině a vy jste žáci a měli byste mě poslouchat. Ale dojdeme právě k takovému tomu srovnání. Já jsem si to zažila a s tím hodlám i pracovat v té hodině, že jsem si opravdu tu metodu zkusila i já s tím, ale ani já jsem nedošla ke stejnému výsledku. Ideou toho semináře, tak jak já jsem to pochopil, není přednášet nějaké pravdy z prezentací, aby prostě učitelé si něco zapsali. Ale věříme tomu, že když učitelé si vyzkouší tu lekci, kterou budou třeba někdy učit ty žáky, vyzkouší si, jaké to je, tak jim to může pomoct v tom vést tu hodinu určitým způsobem tak, aby rozvíjela u žáků historickou gramotnost, což je vlastně jedním z primárních cílů toho projektu. To byl váš úkol, sestavit podloženou odpověď. Ta odpověď nemá to správné řešení, ale ta odpověď by vždycky měla být podložená. Vždycky, když prožívám nějaký takovýto seminář, protože není to poprvé, co něco takového prožívám, ať už to je zaměřeno na badatelskou výuku nebo zážitkovou pedagogiku a jiné, tak vždycky se mi honí hlavou, jak to, co zrovna dělám já jakožto učitel v roli žáka, jak to dokážu pak využít v té praxi. Takže jsem nesmírně rád, že projekt Dějepis Plus nám nabízí právě materiály, které my můžeme reálně využít. Není to jenom o dějepise, to je o celkovém postoji lidí k informacím. Na každou věc v životě dostaneme jasný výsledek. A ty žáci se přece na to musí připravit. V životě nevíme přece vždycky úplně všechno. Víme to třeba i s odstupem dlouhé doby. Určitě vnímám, že badatelská výuka nabízí jiný přístup učitele k žákům, že tam je velký potenciál pro to, aby se žák s tím učitelem, nechci říct, že zblížil, ale aby ten žák vlastně viděl, měl k tomu učiteli blíž a nevnímal ho jako toho, tu přirozenou autoritu encyklopedii, která pouze něco říká, vykládá, ale spíše ho vnímal jako nějakého možná průvodce, partnera, který mu pomáhá s tou výukou. Je to radost, kterou dějepis přinese nejenom učitelům a jedné generace, ale jak jsem si to tady vyzkoušela, tak je to vyloženě mezigenerační schoda. Děkuji za pozvání. Tak jo, takže viděli jste video, kde teda se ukazovalo, jak se učitelé učí učit badatelsky. A já tady mám nějakou škálu a jestli byste dokázali odhadnout, je to takový mentimetr, na čem je založena badatelská výuka, jestli národní hrdost, aktivita žáků, poučení z minulosti a tak dále. Takže já vám to nazdílím a poprosím vás, jestli byste zkusili odhadnout, jaké jsou základní principy badatelské výuky. Tak ty nejvíc hodnocené, jako rozhodně souhlasím, je tedy práce s pramenem a aktivita žáků. Jasně, je tam nějaký pramen, zdroj, my tomu říkáme zdroj, protože tím pramenem může být třeba úryvek z nějaké odborné knihy a nechceme úplně řešit primární, sekundární pramen a tak dál, takže s nějakým zdrojem nebo pramenem. Jasně, aktivita žáků, ti žáci jsou zapojeni, to znamená, vlastně ten výklad učitele by měl být třeba do 5 minut a zbytek toho mluvení učitele by měl být instrukce, zpětná vazba, moderování a tak dál. A pak tam máte, že hodně historická gramotnost, jasně, o tom jsem mluvil, že ten cíl hlavní, historická gramotnost, pochopení souvislostí,
Možná, ale vlastně ne, asi bych já neřekl, že je na něm, na těch souvislostech založena úplně. Zase záleží, co bychom si definovali těmi souvislostmi, protože pokud bychom si to definovali, že to jako souvislost se současností nebo jedné události s druhou, tak třeba některé lekce jsou zaměřeny vyloženě na ty badatelské dovednosti. Vlastně tam ta souvislost být nemusí. Těžko říct, tohle je sporné. Tak a nejméně jste dávali výklad učitele. To jsem dal trošku zavádějící 15-20 minut. Já si myslím, že ten výklad by neměl přesáhnout nějakých 8 minut, protože vy v té hodině vlastně nemáte čas. Ty badatelské hodiny jsou dost nacpané. A vy potřebujete, aby ti žáci měli dost času pro práci s těmi prameny a důkladnou. A vlastně i 15 nebo 20 minutový výklad vám vlastně jakoby znemožní tu hodinu, protože to nestihne. Tak, národní hrdost. Jasně, to asi nebude tím základním cílem. Poučení z minulosti. Proč ne? Jako já to poučení vlastně nemám moc rád, protože to je otázka, co se tím vlastně jako myslí. Jo. Já jsem nad tím přemýšlel, že vy můžete jako se poučit z minulosti, ale kde přesně? A většinou, když teda učitelé něco popisují, tak říkají jako ten nacismus a že když lidé volí třeba Hitlera, tak tam to spěje. Jakože to poučení z minulosti mi přijde jako relevantní pro 20. století a vlastně nejsem si jistým úplně tím středověkem, jak přesně se poučíme ze středověku nebo a je to vlastně představa, ta historie magistra víte, jo, že to je ten nějaká přísná učitelka, že my tam najdeme návody, jak se máme chovat, ale když se to snažím vysvětlit žákům, nebo oni se mnou mluví na to téma, tak já se vždycky ptám, no a jako jak konkrétně ty se poučíš z nějaké minulosti a budeš nějak jednat jinak, nebo a moc často nedokážou nic vymyslet. A tím poučením z minulosti bych byl opatrnějším, ale jinak bych souhlasil. Jak vypadá badatelská lekce? Tak, badatelská lekce vypadá tak, že na začátku máte vždycky otázku. To je prostě základ. Badatelská otázka na začátku, například, jak lidé prožívali začátek komunistické diktatury. Nabídnete kompozici, to znamená alespoň dva, někdy, když jich máte moc, tak je to moc, jeden pramen nebo zdroj nestačí, takže aspoň dva zdroje. Doporučuju třeba jeden textový, jednu videoukázku, nebo jeden obrazový, jeden textový, jak tam nejsou třeba dvě videoukázky za sebou, můžou být, ale je dobré mít pestré ty zdroje. Ty prameny nějak kontextualizujete, to je ta věc, o které budu mluvit příští webinář, to znamená, jak s těmi historickými fakty, když cílíme na gramotnost. Já jsem zmiňoval, že fakta nejsou tím primárním cílem, ale my je samozřejmě potřebujeme, bez nich to nejde. A budu o tom mluvit podrobněji příští týden. No a na závěr, úplně ten poslední krok, který žáci dělají, je, že odpoví na tu badatelskou otázku pomocí nějakých kritérií, protože jinak vám napíšou, já si myslím tohle, ale vy tam máte nějaká kritéria, to je jakoby nějaký třeba body, co tam má být v té odpovědi, musíte použít slovo odkažte na zdroj, a my to pak hodnotíme, nebo i známkujeme. O tom budu mluvit také v tom příštím webináři, to znamená, jak hodnotit, protože je to náročnější, je to jiný způsob, když máte klasický dějepis, prostě kdy byla bitva, tak bod, to je jasné, to zvládá každý, ale jak hodnotit toto? Dá se to známkovat, já to známkuju třeba, kolegové taky s tím pracují a známkují to, a jde to. Jak vypadá konkrétní badatelská hodina? Tak, já tady mám ty cíle, to nemusíme řešit, já vám ji ukážu. Tak si, tohle je formát, který vlastně děláme s kolegy v rámci skupiny pro starší dějiny. Moderní, ke 20. století těch lekcí hrozně moc, takže my vytváříme jako primárně teď s některými kolegy lekce ke starším dějinám a děláme to tak vlastně v Google dokumentu, kde jsou komentáře tady bokem a je to proto, aby si ti učitelé mohli ten pracovní list vlastně upravit, vytisknout a udělat. Jenom k tomu formátu, vlastně vy si tady můžete rozkliknout prezentaci, tady mám třeba, tohle zrovna jsem nedávno dělal, teď jsem to dělal minulý týden, kdy na začátku je badatelská evokace,
tomu tak říkám já, když se jich ptáte, jakým tématem se budeme zabývat, jsou tam nějaké fotografie, prostě jsou tam nějaké fotografie, oni dospějí vlastně nějaké 19. století, možná průmyslová revoluce, super. A celá ta lekce je založena na porovnání dvou zdrojů, jsou to dvě karikatury, si to můžu přiblížit. Je to vlastně téma průmyslové revoluce, stávek dělníků ve Spojených státech. Máme tady dvě karikatury. Jedna karikatura je z pohledu kapitalistů nebo bohatých, kteří ukazují dělníky jako blázny. Šílence jejich šéf těch dělníků je vlastně ukázán jako král bláznů. A druhou karikaturu, která je zase z pohledu dělníků, kdy ten kapitalista Pullman ždímá toho dělníka, ždímá ho mezi nízké mzdy a vysoké nájmy a vlastně ždímá z něho peníze. Když ta lekce, nebo jak je navržena, ona je navržena tak, že žáci nejprve ohodnotí nějaké tvrzení k té karikatuře. Ta karikatura první je docela těžká, takže jsou to návodná tvrzení. A poté, co teda zkusí jakoby pracovat s tou karikaturou, tak je tam právě krok té takzvané kontextualizace, protože aby oni zvládli pochopit, jaký je záměr autora těch karikatur, což je primární cíl té lekce, identifikovat záměr autora, tak musí vědět, kdo je kapitalista, dělník, průmyslová revoluce, to je stávka. Jo? A proto tady máme nějaký krátký text, který tohle se zmiňuje, a máme tady výroky ano, ne, kdy ti žáci teda podle toho textu si to platí, takže už ví o průmyslové revoluci, ale potom tam máme tu Pullmanovu stávku, což je konkrétní příklad těch karikatur, tak tady máme čtyři události a oni mají za úkol seřadit chronologicky jedna až. A vlastně v té lekci, součástí té lekce je takzvaný History Lab, nevím, jestli jste o tom slyšeli, je to interaktivní, asi jste to, už to znáte, nebo je to rozšířené, do interaktivní aplikace pro práci s historickými prameny, kdy vlastně vy to buď můžete zadat žákům individuálně, anebo to děláte jako učitel na projektoru s nimi. A vlastně je to trošičku rozpracovaná ta práce s tou karikaturou, kdy ti žáci mají prostě zjistit, kde tam je monopol, že tam je nějaký továrník, jo, tady přiřadí ty tagy, jdou dál, zjistí, že teda tenhle je nadvláda, no a tenhle je to utrpení nebo ta oběť, no a vlastně na konci určují, jaký byl hlavní záměr toho autora, tady jako nemůžeme říct přesně, co byl ten jeden hlavní, jich tam bylo víc, ale vlastně všechny ty odpovědi jsou správně a záleží, jak je ten žák rozškáluje. No a v závěru, to chceme hodnotit, že jo, takže já jsem to, myslím, tady dodělával. Na závěr ti žáci mají, tady mám kritéria hodnocení, že jejich úkolem je zakroužkovat, zda fandí kapitalistům, dělníkům, správně určit záměr, bod, bod, bod. No a potom pokročilá úroveň, to jsem dával, když jsem učil na Gimplu, tak třeba, že musí použít v té odpovědi dělníci, kapitalista, stávka, nebo musí argumentovat těmi symbolickými prvky, jako drcení v blínském kole nebo blázním. Takže takhle vypadá lekce badatelská. Já jsem tady mám jenom zmíněné, že jsem vlastně u těch cílů si to definoval hrozně nepřesně, že jsem si napsal jako poznává kontext průmyslové revoluce, ale nevěděl jsem, co přesně tím myslím, pak jsem si to definoval, že chci, ať znají dělní kapitalista, co to je průmyslová revoluce. Jak se mění tedy, když jsme se podívali na tu badatelskou lekci, jak se mění ty cíle, o kterých jsem mluvil? Ten tradiční, transmisivní, to znamená předávací dějepis, je cílí na zapamatování historické faktografie a ten žák ji musí reprodukovat, zopakovat. Takže úplně typický cíl, žák se seznámí s osvícenskými reformami Marie Terezie a Josefa. Já tomu říkám, já to nemám rád to sloveso, seznámit se, jde mi to jako nějaká Tinder kategorie cíle, seznamka. A pak vlastně cílem takového cíle je nějaký seznam reform na paměť. Kdybychom to chtěli posunout do pojetí historické gramotnosti, tak by ten cíl zněl žák rozliší, pro které skupiny obyvatelstva byly osvícenské reformy přínosem a pro které negativem, protože
v těch cílech té gramotnosti u Petra Sexáse je napsáno, že každá změna má pro některé skupiny výhody, pro některé nevýhody, což je něco, co ti žáci neví, že já jim musím tohle říct. Nebo typický příklad, objevuje se prostě v ŠVP často, žák popíše, jak žili lidé v pravěku. Tak, popíše o obecný cíl, mamuty lovili nebo něco poštěpy házeli. Jo, a je jako těžko říct, jak to hodnotit a co přesně jako by v tom popisu mělo být. Potom, když to převedeme do historické gramotnosti, tak je tam třeba žák analyzuje, interpretuje artefakty, na jejich základě napíše vyprávění podle kritérií. To je lekce o ledovém muži Ecim, kterou máme v tom seznamu těch lekcí pro starší dějiny. Další jo, tradiční výstup, žák ví nějaká fakta, která mu učitel asi nadiktuje, anebo žák na základě úryvků a pramenů porovná současnou a aténskou demokracii. Co je stejné, co je jiné. To je zase lekce o aténské demokracii, kterou máme. Vy dostanete ty lekce v tematickém plánu, vlastně mu dostanete můj tematický plán a tam si ty lekce pak můžete dohledat. Tak, tady mám teď ještě upřesnění té Bloomovy taxonomie. Klasická věc, jestli znáte Bloomovu taxonomii, tak vlastně je založena na tom, že ta pyramida a učitelé jsou často přesvědčeni, že nejprve musí splnit první krok té pyramidy, to znamená, žáci si musí nejprve zapamatovat a pak můžou pochopit, analyzovat, vyhodnotit, vytvořit. Nicméně, ta Bloomova taxonomie byla revidována, aby nedošlo k tomuhle nedorozumění vlastně. Ona se proměnila, už nejvyšší vlastně z nějakého hodnocení syntéza se to přeměnilo na slovesa a nejvyšší cíl je teda tvořit. Tak, klasický přístup byl toho učitele byl, že teda předával ta fakta o minulosti. A co se objevuje dnes, je vlastně snaha o inovaci, kterou my nazýváme jako falešnou inovaci, kdy ten učitel jakoby pořád předává fakta na paměť, ale nedělá to už pomocí výkladu a diktování do sešitu, ale používá kahuty, kvízy a nějaké zábavné aktivity, jejichž cílem je zapamatovat. Nicméně taková výuka vlastně je pořád jakoby konzervativní nebo nesměřuje k té historické gramotnosti, akorát mění jinou. Akorát je tam jiná metoda. To znamená, místo diktátu si zahrajete kahoot. Proč je to vlastně špatně? Jde o to, že ta Bloomova taxonomie, ta revize, proměnila vlastně dimenzi zapamatovat. Ta dimenze zapamatovat obsahuje vlastně jiné prvky nebo je rozpracovaná. To znamená, ona rozlišuje, máte třeba faktické znalosti. Kolumbus byl mořeplavec. Pak máte konceptuální znalosti, nějaký příčiny zámořských objevů. Pozor, ale už další dimenze je vlastně dovednosti. Procedurální znalosti. To znamená, to, co je učíme my, vlastně historické gramotnosti, je, aby si osvojili nějakou znalost, ale znalost procesu. Jak to udělat, když pracuju se zdrojem? Jak můžu poučeně pracovat? Co mám dělat? Nejprve, po druhé, po třetí, po čtvrté, jaké kroky? A potom už ta nejvyšší dimenze znalosti je potom metakognitivní, jako umět se ptát, proč vlastně se učí to Kolumbovi. V té pyramidě je vlastně ukázáno, že ta pyramida je jakoby otočená, že už to není tak, že bychom museli odpamatovat níž, ale my můžeme vlastně cílit na jakoukoliv kognitivní dimenzi. Jo? To znamená vyhodnocení, analyzování, aplikování. Nepotřebujete, aby žáci všechno znali, abyste mohli cílit na porozumět, ale vlastně stačí jim ty informace, které potřebují třeba dodat formou textu, jak jsem to měl v té lekci průmyslové. Příručka o kontextualizaci, jak na fakta, historické dějepisné výuce, když cílíme na gramotnost, to si nechám právě na tu příští a to příští webinář. Máme tam konkrétní metody, ta příručka vyjde v rámci SIPO. Ukážu vám, jak to konkrétně dělat, co můžete použít, máme tam příklady z praxe, konkrétně pracovních listů a tak dál. A přiblížíme do závěru toho semináře, kdy si vlastně tak trošku nakousnu to, o čem budu mluvit příští týden.
kdy nabídnu řešení, ale nejprve by bylo dobré zmínit nějaké překážky, na které jsem narážel já, nástrahy. Asi je to fér říct, že to není úplně jednoduché, je to dost náročné a může to být komplikované. A je třeba s tím počítat, vlastně, když se pokusíte učit badatelství. Na co můžete narazit? Úplně tradiční věc, neporozumění. Jo? Ten dějepis klasický vlastně, nějaká fakta, řekni, jednička, dvojka, trojka, je strašně srozumitelný, je zažitý prostě hodně do morku kostí všech. A vlastně, když začnete učit jinak, tak můžete narazit na neporozumění. A třeba jsem měl x rozhovorů s rodiči, kdy si ti rodiče stěžovali, že nemají ti žáci zápisy a že nic nebudou umět, že se nic neučí a tak dál. Takže je to vlastně jakoby problém té setrvačnosti. Ti žáci jsou zvyklí, že jo, na ty sešity, prostě je to jasné, ví to, mají prostě zafixováno dějepis, pan učitel něco říká, paní učitelka, já to zopakuju a budu vědět něco o minulosti, když to zopakuju. Nezvyk, ti žáci jsou zvyklí často sedět a poslouchat toho učitele, jim to vyhovuje, prostě vypráví nějak a je to příběh a oni můžou sedět a jenom tak poslouchat. Zatímco vy vlastně, když učíte badatelsky, tak je nutíte do nějaké práce něco dělat. Jo? Je to dost náročná myšlenková činnost. Ti žáci na to nejsou zvyklí. Obzvláště ve školách, kde vlastně třeba zbytek kolegů prostě jede prezentace a oni si to píšou, tak najednou chtít po nich analýzu textu, karikatury, ve skupinách pracujete, tak oni jsou z toho třeba někdy vyděšení, je to moc náročný na ně a neví, co mají dělat. Psychohygiena je vlastně si, třeba si říct, že když vybouchne badatelská lekce, že to jakoby není problém, protože je pravděpodobné, že když se to člověk učí, tak ne vždycky mu to jde. Tady potom navrhnu nějaké řešení v tom, jak to udělat. Eliminovalo. Klasická nástraha hodnocení, že jo, to jsem zmiňoval, tradiční dějepis se dá hodnotit jednoduše, ale ten badatelský je jakoby složitější. Dá se to, ale je to složitější. Chceme to hodnotit, známkovat. Jak? Časová tíseň, velký problém, prostě 45 minut, nebo reálně máte 35, 40, než zapnete projektor, než tam přijdete, ještě žáci se posadí. Tak vlastně ta konstruktivistická výuka v těch 45 minutách je obrovský problém a jsou to dostihy. Je to vlastně takový strukturální problém českého školství, když na jedné straně chceme konstruktivisticky učit, když žáci pracují se zdroji, na druhé prostě máme 45 minut. Tam to prostě moc dobře nejde. Náročnost, jako sestavit si vlastní badatelskou lekci je fakt jako náročná. Tak, aby byla funkční, mě třeba ty lekce, já jsem prostě to dělal do půlnoci, protože jsem nechtěl učit tradičně, transmisivně, tak jsem potřeboval ty lekce, teď jsem to prostě vytvářel hodiny a hodiny a teď každá z těch lekcí, než dospěla k nějakému závěru, tak mi musela dvakrát, třikrát vybouchnout. Takže vlastně jako pro učitele je připravit si lekci nesmírně náročné. A proto třeba se snažíme vytvářet ty materiály, nebo vzniká badatelská učebnice u Frauze. Jo, jako aby učitelé měli něco, s čím už můžou jít, nebo co si jenom lehce upraví. Ale aby já jsem přesvědčen, že vlastně nemůžeme chtít po učitelích, aby si připravovali vlastně celý tematický plán badatelský lekce. To je prostě nereálné. No a problém poslední je vlastně izolovanost těch lekcí, že vlastně, že vy uděláte sice jednu lekci, ale co nám chybí je tematické provázání těch lekcí do nějakých bloků, aby když si odpoví na jednu otázku, aby na to navázala ta druhá lekce s jinou otázkou, aby to vytvořil tematický blok, dalo se to hodnotit. Já se to snažím, ale stále ještě pořád to nemám úplně ideálně. Teď v přípravném týdnu na to chci sednout v srpnu. Takže to byly nástrahy, ale proč vlastně teda jako učit, když to může být náročnější? No, určitě, protože to vlastně v podstatě po nás chce stát, v rámci RVP je to napsáno, já jsem citoval, no a ten návrh revize vzdělávací oblasti člověk a společnost jde ještě dál a bude tam vlastně, budou tam ty kompetence té gramotnosti a ministerstvo to chce jako hodnotit v tom smyslu, že budou nějaké testy, kterými se to bude prostě hodnotit, jestli ti žáci nabrali ty dovednosti, jestli mají nebo nemají. Nemá to být bič na učitele, je to spíš jako pro diagnostiku, jak to jde, jak se to daří nebo nedaří. Pokud jsme učitelé dějepisu, tak asi bychom měli respektovat ten trend té didaktiky dějepisu jako naší vědní disciplíny.
Co je užitečné, je, že ta badatelská lekce, má tam karikaturu, video, ukázku, zdroj, tak to je vlastně trenažér nesmírného repertoáru kompetencí. Na to můžete trénovat čtenářskou gramotnost, digitální, mediální gramotnost. Můžete na tom trénovat spoustu věcí, které vlastně jsou důležité pro 21. století. Že je to super trenažér. Tradiční výuka je prostě neefektivní. Já jsem se o tom bavil s kolegy. Já mám dojem, že to možná trochu souvisí, jakoby možná, to je moje spekulace vyloženě, s nějakou digitální demencí, že třeba v 70. 80. letech si ti žáci třeba i z té výuky tradiční pamatovali více, ale když já dneska dám svým sedmákům test vlastní vědy, ze které měli jedničky, prostě v páté třídě, tak oni neví nic. Vůbec nic. A to si to psali do sešitu, prostě psali na to testy, měli jedničky, podtrhané a neví nic. Jestli to souvisí s nějakou kapacitou paměti, nechávám jako otázku. Ale ty současné děti s tím pamatováním mají problém. Ta badatelská výuka, když vedete dobře, tak může být atraktivní, zábavná, motivační a nesmím zapomenout to, že ona paradoxně, často učitelé říkají, no ale to je jenom pro ty gympláky. Není to tak. Vlastně, když pracujete s karikaturou, textem, no s textem, dobře, tak s karikaturou, s videoukázkou, tak tam se můžou zapojit i ti slabší žáci. Já jsem tam měl prostě holčičku prostě na hraně mentální retardace, která se v tom dějepise chytalo, jí to bavilo, ona mi tam mapy analyzovala a v podstatě jsem jako nevěřil svým očím. Že ti žáci, kteří vlastně nejsou moc dobří na to zapamatování, na ten drill, tak oni mají možnost jakoby se tady rozvinout a zlepšovat, což je nesmírně. To je všechno z mé strany. Doufám, že se vešel. 13 hodin. Tak trochu jsem přetáhl, ale máme zde prostor na diskuzi. Co by vás zajímalo, já vám pošlu Mentimeter. Můžete napsat jakoukoliv otázku, cokoliv by vás zajímalo. A potom v závěru té diskuze budete mít možnost se přihlásit. A můžete klidně jako vstoupit do toho a zeptat se. Tak. Budu rád za vaše otázky, co vás zajímá. Tak, badatelský EUR. Ano, v podstatě to EUR je mechanismus, který se používá v těch badatelských lekcích na začátku evokace, zdroje, na konci nějaká reflexe. Takže, ano, je to v podstatě jakoby EUR. Kde hledat zdroje? No dobře, tak já vám dám svůj tematický plán, to může být užitečné pro vás možná. Jo, najdete pak v té prezentaci. Tady, když se na to podíváte, tak já tady mám vlastně všechny své lekce pro 6., 7., 8., 9. ročník a vy, když si rozkliknete na nějakou z těch lekcí, tak ji dostanete a vám to rozdílím hned do chatu. A vytváří se badatelská učebnice FRAOS. A budou ty materiály dál dispozici, vytváří se, pracujeme na tom. Stále ještě není dost materiálu. Ke 20. století je dobře, doporučuji brát, tam je jich hodně. Můžete použít buď učebnici soudobé dějiny pro 20. století, tady je tematický plán, můžete si klidně ty materiály využít. Doporučuji začít rvačkou ve školní jídelně. Tak. Tak, kde mám ty dotazy? Tady. Takže databáze, tak hodiny jsem vám nazdílel, praktické typy bude příští týden. Jaký podíl koncipovat jako badatelských? Já dělám jako 60%, zhruba si myslím, že jako udržitelných. A potom těch 40 jsou jakoby jiné hodiny, ale taky zacílené na historickou gramotnost. A nebo některé hodiny dělám jakoby na ta fakta, protože v těch 45 minutách vlastně se to blbě stíhá, takže někdy, když potřebuju nějaká fakta, tak třeba věnuji tomu nějakou hodinu, ale aktivizačně, ne, že jim je říkám, ale se stříhám. Budu o tom mluvit příští webinář. Kolik procent hodin dějepisu jako badatelská výuka? Já bych to možná upřesnil, jako výuka historické gramotnosti bych dal klidně 70-80, potom jako badatelská vyloženě s tou otázkou na konci a odpovědí, tam si myslím, že je reálných možná 60%. Bude dispozici Fraus pro 6. ročník, já doufám, pracuje se na něm, je v pilotáži, ale ještě to nějakou dobu bude trvat.
Ano, badatelská učebnice. Já vám doporučuji zatím, my vlastně Dějepisu Plus máme skupinu pro starší dějiny, která má spoustu lekcí, které najdete v tom tematickém plánu. Jo, třeba tady je funkční badatelská D plus po revizi, co se přihodilo ECIMu. Takže tady najdete, když je tam funkční badatelská D plus, tak je to lekce, která jako vytváříme, je to něco jako analogie učebnice. Můžete použít. Tak, naráží na faktografické otázky k přípravách ZSV ve čtvrtém ročníku obecné předpoklady. Vyžaduje se cílení na fakta v semináři, no takhle. Vy vlastně nevíte, co si autoři těch testů myslí, že jsou ta fakta. Takže vy v zásadě jako netušíte ani, jaká fakta byste je měli naučit. Nebo jako já na tohle narážím, když jsem učil na Gimple. Já vlastně nevím, co oni si myslí, že je důležitý fakt zapamatování. A je to vlastně otázka potom přijímaček na výšku a tak dál, že jakoby je to ten poslední stádium. Já na to odpovídám vždycky to, že pokud chcete dělat mezinárodní maturitu z dějepisu, tak ta je vyloženě historická gramotnost. Stejně tak, pokud se chcete dostat na Stanford nebo jakoukoliv zahraniční univerzitu, tak vlastně z naší faktografií tam neuspějete. Je velká otázka, kdy ty univerzity začnou proměňovat přijímačky tak, aby se testovala historická gramotnost. Je to nutné. Dá se učit každá část dějepisu. Nedá se učit úplně všechno takhle, nemůžete každou hodinu přijít s badatelskou lekcí. Já tam používám často zábavné aktivity, kterým to nějak zpestřuju, didaktické hry, dramatizace. Je třeba to jako namixovat, ale říkám, těch 60% si myslím, že je reálně. Aha, díky za komentář. Je vhodné využívat karikatury při probírání nového tématu nebo na fixaci? No takhle, já bych tu karikaturu nepoužíval ani na fixaci, jako ilustraci, to znamená, že ilustruje nějaký fenomén, ale spíše pro tu analýzu a interpretaci. Jo? Rozlište ty prvky, co je na té karikatuře všechno, to je ta analýza. Proč to tam je a teď, jaký byl záměr autora té karikatury, co tím chtěl říct, jakým věcem. Takže spíš bych to cílil právě na tu gramotnost, na třeba dovednost jako analyzovat, interpretovat karikaturu je něco, čeho jsem si všiml, že ti žáci se rychle učí. No, já jsem z začátku mi říkali, no, tam je tlustý pán. Říkám, to není tlustý pán, to je Německo. Německo, to je tlustý pán. Ale vlastně, když pochopili, že ty postavy můžou symbolizovat státy třeba, jo, a tak dál, tak jsem fakt viděl, že oni se to naučili a potom už v dalších interpretacích těch karikatur už tuhle dovednost uměli. To je s těmi karikaturami to jde rychle. Příprava lekcí je zábavná, ale zdroje jsou závisle na materiál, banka používaných zdrojů. Odkážu vás na ten tematický plán, jinak zdroje prostě hledáme různě po Google a kde je možno, no, když někde něco narazíme. A potom možná historia nám pro 20. století, mám pocit, že je to dobrý zdroj. A ne, Europeana. Europeana je takovýhle, já vám to pošlu. Tady se dají vlastně, tam jsou digitalizované různé prameny a zdroje a dá se tam najít dost zajímavých pramenů. Tak, a jak bojovat s časem? To se má probrat dle RVP nebo rezignovat, udělat badatelský pořád několik témat? Tak, důležitá otázka. Přátelé, v rámci RVP máte třeba 6 výstupů na rok. Jo, třeba 6 výstupů nebo 7 pro celý ročník. To znamená, a ten výstup jde zvládnout za jednu hodinu. To znamená, vy můžete celý to, co máte podle RVP, odučit za 6 hodin. A zbytek si můžete dělat, co chcete. Já to třeba dělám tak, že dobře, 6 hodin úplně ne, ale na ty výstupy RVP dělám třeba 10 hodin. Tak 8 až 10 hodin. Každá hodina jeden výstup mám doložený, že žáci to zvládají, mám to oznámkované, ohodnocené, doložím důkazem učení, že žák ovládá výstup RVP a pak vlastně si můžu dělat, co chci. No a jinak, jak natáhnu 45 minut, já to mám jako, nebo jsem to měl, když jsem učil jako dvouhodinovky, to mi vytáhlo obrovský ten z platy. No a jinak, když to děláte na těch 45, tak prostě musíte, to jsou dostihy, prostě musíte jim dávat čas, já jim třeba dám countdown 4 minuty, 3 minuty, jo, že na YouTube, to je docela praktická věc, když tady dáte countdown, tak vlastně to promítám na prezentaci a oni ví, že mají minutu do konce. A pak to zazvoní a jdeme dál. Jsou to dostihy, není to příjemné, ale v podstatě to jinak nejde.
Tak, učím badatelsky 2 roky, problémy v hodnocení, jen v 8 ročnících a 90 odpovídají během badatelské výuky písemně nebo ústně. Tak a to bych si nechal na příští webinář, kdy se budu zaměřovat na kontextualizaci a právě hodnocení. Přesně vám popíšu, jak uvažujeme o hodnocení s kolegou Petrem Sedlákem. Jsme napsali metodického průvodce ke kontextualizaci, to znamená faktografie. Teď pracujeme na metodickém příručce k hodnocení. Takže vám příští webinář popíšu, jak na to s tím hodnocením. Nebo jak na to nemáme univerzálně, ale způsoby, které se nám osvědčují a které se nám neosvědčují. Tak jo, tak já se s váma rozloučím. Děkuji všem a mějte se. Na shledanou.